Jak jsem psal, že tady v Chile, nebo aspoň na severu Chile, spousty somráků a bezďáků, tak to je pravda, tohle je jeden jejich zákop. Nevím, co to je. Každopádně tady těch podobných příbytků, nebo nevím, jak se to dá nazvat. Teď zrovna jsem ve svý hlavě si tak říkal, kurva, jako mě dokážeš vyprodukovat takový bordel, ale v podstatě u mě, ať jsem kdekoliv, tak to vypadá úplně stejně, takže to chápu. Každopádně jich je tady víc. A je to docela zvláštní, protože navštívil jsem hodně zemí, něco přes 60. A řeknu vám, že nejvíc bezdomovců a somráků a feťáků tamhle jednou zrovna vidím. Je paso, tohle je zběn. Tu ves aquí. Quanto tiempo? Todo es bien. Soy de República Checa. Tranquilo. ¿Cuánto tiempo vives aquí? Toda la vida. ¿Toda la vida? ¿Eres chileno? ¿No tienes familia? Tengo familia, pero es como que no tuviera. ¿Pero aquí? Acá yo vivo acá. ¿Toda la vida? Sí. Interesante. Lavo auto, cuido auto i to. Ah, sí. Dobře. OK. ¿Y tú de dónde eres? ¿Qué es esto? ¿Qué cosa? Son pastillas. ¿Pastillas por qué? Gente que bota uno cachurea y salen de los cachureos los guapos. De estar vencido. ¿Tienes mucho pastillas? ¿Por qué no vas a tomarme esas pastillas culas que a mí no me sirven? OK. Está bien. Yo voy para Bolivia. ¿Eres boliviano tú? No, soy de República Checa, pero... ¿Qué es lo que es eso? Voy para Bolivia. ¿Pero qué es lo que es? Es más barato de aquí, aquí es caro todo. Ya. Se nedivím, že spíš na ulici, nebo tady. Ok. Que tenga buen día, buen noche. Ya, y buen vida también. Ya, ya. Takže... Například, teď jste viděli přímo ukázku. Tenhle týpek tady žije celý život. A kde jsem to skončil? Jo, skončil jsem u toho, že vlastně v těch rádoby nejvyspělejších zemích, nebo rádoby, já nevím, já se v tomhle fakt nevyznám, ale ekonomicky podle nějakých měřítek, který jsme si my, to záleží, kdo je respektuje, ale myslím, že většina lidí to respektuje, tak v těchto zemích je prostě nejvíc bezdomovců. Například v Americe, já jsem nikdy neviděl snad víc smažek a feťáků a totálních somráků než v Americe. A teď jsem třeba potkal jednoho, a to byl taky bývalý feťák, ale týpek, dobrý týpek, sympatický, starší pán. Měl vytetovanou molekulu LSD na zádech, říkal, že dřív vařil pikenko a dělal LSD. A tak jsme si povídali a říkal, že v Americe nebudete mít hlad. Když jste bezdomovci, tak tam je tolik různých charitativních organizací a tolik různých takových podniků, že tam prostě hlad mít nebude. Tak jsme trošku pokalili a tak si popovídali. Zajímavý. No ale tohle to je zcela jasný fakt. Byl jsem ve Venezuele a tam nevidíte lidi na ulici, že by prostě chrápali na ulici. A lidi nemají co žrát. A to je kdekoliv. Ve víc státech. Přijede to do Kostariky, plný ulice prostě pochcanejch somráků, co si serou do gati. Tady v Peru to saky nevidíte. Přijedete sem a hned na ulici prostě fetny, vysomrovaný, vole, na zemi se válejí prostě pitlíčky od nějakého místního pikenka. Je to takový, podle mě docela zajímavý, co si o tom myslíte? Napište mi do komentářů. V Americe jsem mnohem viděl prostě lidi, jak si střílejí na ulici, vůbec se s tím neserou. No, a viděl jsem to taky v Kolumbii taky, no. Tam teda nestříleli, tam dávali krek. A šňupali nějaký lepidlo nebo nějakou podobnou píčovinu. Těžko říct. Ale v některých zemích tohle vůbec nevidíte, no. Je to takový zvláštní fenomén. Každopádně tady jako určitě, pokud jste bezdomovci, nebo máte rádi tenhle styl života, si tak válet po ulici a fetovat, tak je určitě lepší jet třeba na Floridu. Jenže tam je to takový, že nemůžete ani chlastat na ulici, ani spát ve křoví. Ale tady je 360 dní v kuse. Svítí slunko. Prý když prští, tak to jsou jen takový, jak taková ta mlha, jen takový mrholení. A jinak tady vlastně je furt
nejméně říkal, že 6 stupňů možná, ale to je extrém. Ale jinak tady furt tak kolem těch 20. Tím pádem prostě nezmrznete. A furt svítí slunko. Ale pivo je tady pěkně hnusný. Já nevím, proč tady žije tady v tom příkopu celý život. Však může vylíst. Dneska máme tolik možností. Ale tam máme další. Uvidíme, jestli bude agresivnější nebo příjemnější. Uvidíme. Ten má už takovou vyspělejší formu obydlí. Tam to měl jenom křoví. Ale schoval se. Možná vylezovali s mačetou nebo s něčím. Těžko říct. Projdeme se dál. Vypadá, že tenhle pán nechtěl být součástí mého vlogu. Jo, to jsem se jen tak zamyslel prostě, no. V rámci tady toho bezdomovectví. Když si ještě pamatuju, že jsem viděl hodně bezděláků, tak bylo v Madridu. Přímo před tím královským palácem tam chrápalo prostě jich plně ranec. Pak už ani nevím. Teď v poslední době nikde moc. Tady to mají takhle. Tak jakože já mám úplně stejně rád tady ten styl kempingu a vlastně toho soužití s přírodou. Jenom teda nenechávám tolik odpadků za sebou a taky mě nebaví být tak dlouho na jednom místě. No. Ale ve výsledku si tady s těma lidma rozumím a hlavně všichni ty lidi mají nějaký svůj příběh. A ty příběhy jsou hrozně rozmanitý. Někdo je prostě totální kreten, co nic na to nezvládá, tak prostě bydlí na ulici. Někdo si to zvolil jako svoji cestu svobody a v podstatě nějaký disociace tady od té společnosti, která si řekněme pravdu je trošku retardovaná. No a potom jsou všelijaký různý další cesty, jak se k tomu lidi dostali. A fakt se to nedá nějak odsoudit. Třeba tady ten týpek, to jsem potkal v Americe, ten byl brutálně inteligentní, že jsem říkal, kde jsi z toho, ty jsi studoval chemii nebo co, že umíš vařit tady ty všelijaký věci a on, ne, to jsem si sám všechno přečet, ale taky dřív, když byl mladší, tak cestoval a tak, ale pak byl závislý na, byl závislý na kreku a na piku, no, což už není dobrý, tranquilo, pero, tranquilo. Po vás jdou psi, tak vy co dělejte, vemte šutr a řekněte mu, hele ty zmrde. Dobře, takže tímhle moje tahleta sekvence končí. Můžete mi napsat do komentářů, co si myslíte o bezdomovcích a celkově takhle o tom, jak to s těma bezdomovcema ve světě chodí. Třeba jsem se teď, kamarád mi to psal, já už jsem to četl dřív, že vlastně v Maďarsku máte zakázaný být bezdomovec zákonem. To znamená, že vám prostě zdarma dají dům, ještě k tomu i s ochranou, takže pecka. Například tak, no. Takže v každý zemi na to pohlíží trošku jinak. Já na to nevím. Mě to jen tak teď napadlo si o tom tak trošku popřemýšlet, jinak se tímhle vůbec nezabývám jakože ve svým volným čase, takže tak. Takže se mějte pěkně a uvidíme se zase u dalšího videa. Já dneska jedu pryč tady z té země, tady to je tak drahý. Tady bych nechtěl být bezdomovec, prostě nechápu to.
Protože v Bolívii to je tak třikrát levnější, ale zase tam je větší zima, no. Ono to je... Všechno má svoje pro a proti. Jo. Jedu. Tak. Tak jo. Tak čau, kámo, rádi. Já už jdu.